Nevím, jestli, jak oni to hodnotili, jestli se moc nechválili, ale za mě oni odehráli dobrý utkání, těžko se proti ním hrálo, těžko se prosazovalo. My jsme sice měli nějaké vyložené šance, skvěle podržel golman, ale celkově moc střel nebylo, jo, ale za mě hráli dobře a těžko jsme se prosazovali proti ním. Na začátku hnedka jsme měli výbornou situaci, kdy jsme mohli dát gól, ta přesilovka tam byla, ale to je zase naše takový zlo, že my nedokážeme proměňovat ty přesilovky a ta lehkost tam chybí. Zase jednoduchost tam žádná není a neříkám, že to rozhodlo, tak tam máte spoustu času potom ještě, že jo, ale vy jste viděli jsme jejich tu přesilovku, že jo, to bylo za kolik 11 sekund, 12, 15, je, super to se hráli daleko. No. Nemyslím si, jako, že by nás to mělo nějak srazit, jako tam zase zapomenete, hrajete dál, snažíte se další střídání, jdete naplno, makáte, aby ten gól dal, takže asi nemyslím, že to mělo nějak nahlodat. Samozřejmě, kdyby jsme dali gól, tak je to jinak, ta hra může vypadat, ale je to kdyby, ale určitě nás to nenahlodalo, nemyslím si. To já jsem byl strašně frustrovaný z celé té hry naší, takže to bylo taky zatmění, tím se, možná to vypadalo, že to chci insultovat rozhodčího, ale tam jsem se vyloženě chtěl ulevit a jako se za to omlouvám, ale byly to nervy moje. Rozhodčí, kdy mě nevylučoval, tak jsem neměl důvod být frustrovaný, ale tak samozřejmě tam ve mně bouchly saze a skončilo tak, jak skončilo. No. Dostal jsem trest do konce utkání a odešel jsem. Já nemám žádný takovýhle vyloučení, tak to jsem měl pod kontrolou, samozřejmě byl jsem strašně moc frustrovaný a chtěl jsem se ulovit, ale vůbec o nějaký insultaci nebo něco, že bych chtěl seknout rozhodčího, tak to vůbec ne. Možná to tak vypadalo se zhora pro vás, ale ta hokejka šla mimo něho. My jsme na můj vkus měli dost přesilovek, že jo? My jsme ty góly mohli dát, ale celkově ten výkon, jako málo jsme se tlačili do přebranky, málo střel šlo na bránu od našich beků, ale možná to bylo i z toho, že jsem byl frustrovaný z toho, že opravdu ta Plzeň za mě hrála jakoby dobře, za mě hráli super, na všecko měli málo času, skvělý pohyb u nich, takže strašně se těžko proti ním prosazovalo.